Musím se dostat přes Slovensko a Maďarsko do Jugoslávie. V Bělehradu nasednu na Orient Express a vystoupím až na konečný v Istanbulu. Tam přestoupím na bagdádskou dráhu do syrského Alepa. Sýrie patří Francouzům. Takže tam nastoupím do cizinecké legie a můžu bojovat proti Hitlerovi. Ježiši Kriste, taková dálka. A nikoho nestřílej do hlavy. Jasně, mami. Jsme na tebe pyšní. Kdyby byl mladší, jel bych s tebou.